Ahoj. Ahoj. Já jsem Kuba. Já jsem Míša. A zdravím vás z půdy Univerzity Hradec Králové, kde už 18.4. proběhne další Jobstart veletrh. Připraveny tady pro vás budou stánky firm, takže brigády, stáže, pracovní úvazky na jednom místě. Vlastně díky Jobstartu můžete absolvovat takový první neformální pohovor ve velmi příjemné a pohodové atmosféře. A tématem jarního Jobstartu je talent, takže pokud třeba skládáte svoje písničky, hrajete na hudební nástroj, tancujete, malujete nebo děláte slam poetry, napište nám na našem Instagramu. No a s vámi ostatními se vidíme už 18. dubna od 9.30 do 14.30 na budově A Univerzity Hradec Králové. Mějte se fajn. Ahoj. Zdravíme vás z půdy Univerzity Hradec Králové, kde už 18.4. proběhne další Jobstart veletrh. Připraveny tady pro vás budou stáží firm, takže... vlastně díky Jobstartu můžete... Dobrý. Okay, nemám vlasy hezky. Ahoj, zdravím vás z půdy Univerzity. Připravený tady pro vás pro... Start veletrh. Já jsem Kuba. Ahoj, já jsem Míša a budou tady pro vás připravené stánky. Ahoj. Ahoj. Čau.